hity akorát. To máš takovou tu rodinu, že potřebuješ 30 rohlíků, ne? No, já mám tendenci vždycky všechno přepočítávat na rohlíky. Co teď fakt nevím, kde to je. Pojď, pojď. Nevádí nás já. Dobrý. Budeme hrát hned. Začni hráče. Řeťák, Pacha, levej. Postav hned! Oha. Bude jinou. Korná práce, Kino. Přijede pravo, jde! No, já můžu dělat taky. Já jsem ho takhle a někdy se mi to vyplatilo, že měl třeba míč zvonit a to takhle u mě nahodně. Jak se ti chytalo vůbec? No, dneska to nebylo špatné. Víš, tohle by mě to bavilo, dát si takový 2-3 zákroky, mít z nich po soudobu zápasu dobrý pocit, že tam pak napálí ty góly a všechno je to v pohodě. To by se chytalo hezky, no. Takže pak hraješ s někým silnějším, dostaneš jich třeba 10 a máš z toho 2 dny, na to musíš mít psychiku tady na to. Já to absolutně postrádám. Pojďme hráče hned! Rádě hráči! Jdeš před! Pojďte s ním! Pojďte! Na kruh, Kino! Pojďte si ke svým hráčům! Na kruh hned! Pojďte kluci, jo, to v klidu. Na kruh hned! To v klidu, Dáme ještě gól. ještě gól. Děda, teďko smíška tam má ksicht, tyhle. To je mladý nějaký. No, tyhle má ksicht. A co je na tom? Protože tam není ten s tím 20 cm účesem. Jak měl ten účes ještě 20 cm do výšky. S těma dredama. Jo, to je. A ten je jaký ale ta 26, nemůžeš posuzovat podle se nelíbí ten ksik. No takhle, nemůžeš posuzovat charakter, ale můžeš posoudit, jestli se ti líbí nebo ne. Ne, že by se Hráče, jdeme, hráče! Co mluví to? Hráče! Dost dobrý. Ale to je Lukáš tady? To je pravda. A ne, A nemá na místě. Pojď hráče, jdeme, hráče! Jsem nábil! Pojď, Kuba! to mám. A ne,
No hraje za Bohemcova, ne? Jo. Stejně. A tak já nevím, ne? Já jsem dostal na ty atrakce 300. A plus ještě 100. Kde jste byli na adaptáku? Teslavy. Aha. Kde jste byli vy? To je něco u Jesenic. Ale No čistý. netuším vůbec. Je to taková velká budova asi, co? Ne. Byla to ne. A nebo to nebylo? Možná to bylo poblíž Kožlan, ale. Kožlan? Hmm. Nebylo to u čistý? Hele, já vůbec nevím. Byly tam chatky? Jo, chatky ty tam byly. A hospoda? Taky. A umývárky byly v takový velký budově? To už nevím. V hospodě byl kulečník, to si pamatuju. Cože? V hospodě byl kulečník, to si pamatuju. Aha, tak to no. No tak třeba ho mohli dát pryč, že jo? Nebyly tam free šipky v té hospodě? To už se nepamatuju. Kde? V Iraně. Jo? Já jsem tam byl na škole přírodě. Ale to dobré. To se mi to líbí. To máš i topení, ledničku. Jo, to jsem si možná spletl, jestli nic jsme byli na škole v přírodě asi. Třeba v Iraně jste mohli být, no, tam jich je vlastně. Taky jsou tam Jedni vpravo, jeden vpravo níž. No jako pro 4, ale no, jsou větší chatky. No, fakt dobrý chatky, Vego. Víte, co říkala ta? Kája Bašová? Že když takhle jednou natáčel si prej, tak oni stáli nějak vedle tebe a pomlouvali Jirkovský. To jsem nebyl já, to byl ten Honza Ostáš. Jo, a že prostě to tam se snímalo. Já bych na to asi upozornil hnedka. On počkal, dokud to nedořekli a zeptali se, jestli je to tam slyšet. Pak jim to teprve potvrdil. Mě teďka umřela mýho bývalý spolužákovi. Můžeme hrát. No, co udusil nakonec. Můžu níž. Ne, není to. Pravo zůstává, Homates. Jo, super. Pojďte kluci. Teď mě šestí. Ještě neviděl ženskou pískat chlapy teda. Tady zrovna. Máte závěť! Máte svých pravo! Ráďo! Pojďme hrát! Ráďa s ním! Na kruh jeden! Nechávám.
Pojďte už. Pojď Kučele! Ty jo, on nechytný čas. To je škoda, to je škoda. Věděl jsem o něm, vole! Tohle mohla být pro mě pěkná. Dejte dobu. Mám ji ubrat. Ještě jsem ji nevyužil. Když jsem si odnesla do auta. Roman Bacha náběh!
No jo, ty